Přátelé milí, prosím o malučké utišení a mé řeči vyslyšení, abych novomanželom, našim milým přátelom, projevila vrůcí přání, by jim Bůh dal požehnání. Už se stalo, vy jste svoji, nelze více rozdvojití, co Bůh spojil. Jaké svaté okamžiky to byly, když jste spolem před oltářem stáli, ruky sobě podávali a do stavu manželského vstupovali. Vy, pane ženichu, jako Bůh dal Adamovi Evu radosti, tak aj vám dal smyčnou ženu, vy jste s ní žil v blaženosti. Vy, paní nevěsto, mám to teda přeskočit? Ano, konec. A já s panem ženichem budu sedět za humnama. Řekni, prosím, co chceš? Proč ona mohla říkat celou řeč a já ne? Všechno? Velice vám. Toto? To nemůžeš. Podívaj se, co děláš. No. A teď mám jít, nemám jít a to špůj. To já jsem myslel, že mám zapomínat. Proto. A stačilo. A sakra nestačilo. Ještě hodím. Víš? Dobře. Jako, nesmíš, to nesmí být takové jako zastavit brát. Zastavit brát krásně. Jako, ano? Tak já to No, trošku ano. A hele, a musí vám hrát opravdu celou sloku? Musí? Nemůžete začát hned zpívat? Musí tam být. Já si hraju jenom, aby se naladil. Aha. To stačí. Stačí, ano? Ano? A už ale držení. Už jde. Ano, už držení. Ano, už držení. Počkej, už držení. Harmonika ne, už jako jste odspívali, to ještě si zopakujete tisíckrát. Odžení, krásně, rovně jak svíca, brisky. Toto ti dávám na lásku. A bum, a jdu. Papi. Toto. Ti dávám na věru. Ano, a ještě dál, zajdi si, ještě už, a ještě se otoč. A toto ti nedávám, ale jen pořčávám. A už hrajem. Hašte jí, hašte veselé, hašte jí, hašte veselé, a za jí srdce zaspěje, a za jí srdce zaspěje. Nevěsto, toto ti dávám pro lásku a svornost manželskou. Já ti hážu pro boží požehnání, ať jsi šťastný a dobře spolem vycházáte. Nevěř to, toto ti hážu pro boží požehnání. Bočenky. Nevěř to, toto ti dávám do koláča, abys měla tak, jak svou maměnku ráda.